Toto video je určeno pro studijní účely a není investičním doporučením. Podrobně se seznamte s tímto sdělením v závěru videa. Dobrý den. Pro dnešní videoflash jsme zvolili společnost Vale, která sídlí v Brazílii a byla založena v roce 1942, ale svůj stávající název dostala až v roce 2009. Společnost se zabývá průzkumem, těžbou a prodejem základních surovin. Spektrum jejího zájmu je poměrně široké, a to od železa přes nikl, měď, kobalt, mangan, drahé kovy až po uhlí, potáž, fosfáty a další. Mimo to se zabývá i výrobou elektrické energie z vodních elektráren v Brazílii, Kanadě a Indonésii. Hrubá marže společnosti se pohybuje kolem 40%, zajímavá je hodnota PE dosahující přibližně 11, hodnota price to book value se pohybuje mírně nad hodnotou 1, zvýšené je zadlužení společnosti. Vyplácená dividenda činí necelé 1%, a medián doporučení analytiků je overweight s cílovou cenou nad 18 dolary. Na akcích společnosti je zajímavé nejen to, že se dostali právě aktuálně k minimum z posledního roku, které můžou poskytnout určitý support k odrazu ceny, ale také hlavně právě zmiňované ekonomické údaje, konkrétně hodnota price to book value těsně nad hodnotou 1 a zároveň s cílovými cenami 18 dolarů může toto skutečně vést k odrazu z těchto hodnot a po poměrně rychlém poklesu k těmto hodnotám může dojít právě k odrazu a částečné korekci předchozího poklesu. V případě, že by nadále přetrvávala spíše negativní nálada a byla tendence prorážet právě tato supportní místa, je vhodné umístit ochranný stop loss právě pod minima těchto swingů.